vás tady přivítali při této slavnostní příležitosti. Proč jste tady? Otázka má první. Ano, prosím? Abyste nás pasovali na čtenáře. No, to by se vám líbilo. Tak, správně. Ceremonie se jmenuje pasování čtenáře. Ano, správně. Abyste si mohli číst. Abyste si mohli číst hezky pěkně. Seznámím vás krátce s programem. Může být? Takže po úvodním asi 15 až 20 minutovém projevu bude následovat složení čtenářského slibu. Poté pasování jednotlivých účastníků. Předpokládám, že tak v jednu dvě odpoledne s tím budeme hotoví. A pak si společně něco přečteme. Tak byste to viděli jako v kostce. Tak. Úplně začal. Prosím. Prokážeme si, zda umí číst. Takže já vám ukážu nějaký text a vy mi ho zkusíte přečíst. Může být? Jo. Úplně lehce. Takže. Takže já vám ukážu text a vy mi ho přečtete. Může být? Jo. Čtěte. Co to tam je? Čtěte. Kočka. Kůra. Kůra, výborně. A co taková kůra dělá? Správně. A hle? Takže, kdo mi to přečte, prosím, klid, tam, přečte mi to. Takže kuna nese na nuk. A hle, když budeš číst odzadu, tady třeba tohle, zkusme to přečíst. Kuna nese na nuk. A naopak? Znáte víc takových slov? Nebo věd, které se čtou z obou stran stejně? Počkej, musíme. Teď ověříme, zda vás paní učitelky naučili číst úplně. To znamená, prosím, zakryjte si své pravé oko. Rukou si zakryjte pravé oko. Pravé oko si zakryj rukou. Může být? Výborné. Tak, pozor. Přečtěme první slovo. Druhé. Výborné, protože jsme ověřili, že vaše levé oko číst umí. Teď si prosím zakryjte levé oko. Může být? A ověříme, jestli vás naučí číst na oko pravé. Takže zde zkusme tohle. Děkuji. To znamená, vaše paní učitelky splnili řádně svoji povinnost a naučili vás číst na obě oči. To nebývá úplně zvykem v těchto krajích. Tak, všechna tato slova zde uvedená se čtou z obou stran stejně? Zkusíme aspoň na tom posledním. Ví někdo, jak se říká slovům a větám, které se čtou z obou stran stejně? Dět je dobré, oko je taky dobré. Může být. Jak se takový slovům říká? Ana, všechno. No? No? Palindromy, těm věcem, které se čtou z obou stran stejně. Já tady mám asi ještě jeden. Přečtěte to, prosím. Nápověda, počkej, nápověda. Takže? Maloval hlavolám a zkusme to říct zezadu, tady zase. Učili dneska maloval hlavolám a kuna nese na nuk, což je docela dlouhá věta, která se ještě z obou stran stejná. Vy jste čtenářští kouzelníci, vy umíte číst i pospátku. Číst pospátku. Tak jste to dokázali. Jsme v knihovně. Já vás požádám, abychom si vytvořili 3, 4 pár pravidel, jak se správně chovat v knihovně. Potichu. Dobře, dál. Nebíhat. Neubližovat si. To neplatí jenom v knihovně? Všude. Všude, tak? No. Nešáhat na knižky, když nám to nedovolí. Správně. Takže prosím paní slečnou knihovnici, aby dovolila všem dětem sát v knihovně na knihu. Ano, dovolím. Tímto vám to dovoluji. Tak, v tento okamžik můžete sahat na knížky. Takže toto pravidlo je zbytečné zmiňovat, protože je už jako předpokládá se. Číst si
To můžete číst si potichu správně. Ty máš nápad? A netrhat stránky. Netrhat stránky, hezky. A? A nebrat je bez zaplacení. Bez zaplacení. Pozor. Dotaz. Když si vezmeš tady knihovi, stává se ta kniha tvým majetkem? Ne. Ne, pouze si ji půjčuješ, je tak? Jo. Když si něco půjčíš, co se předpokládá? Pak ji musíš vrátit. Že ji vrátíš. Ale nemůže být dotrhaná, ani nemůžou být malované stránky. Proč nemůže být kniha poničená, když ji vracíš? Protože si ji budou půjčovat další lidé. Hezký, takže se dokážete chovat k těm knihám k sobě navzájem ohleduplně. To je moc dobrý postřeh. Kde se kniha stává vaším majetkem? Kde za peníze dostaneš knihu a stane se tvou? Když si ji zaplatí. Ale jak se jmenuje to místo? Teď jsme v knihovně a to místo se jmenuje jinak, řekni. Ale jak si ho kupuješ? Obchod jaký? Jak se tomu obchodu říká? Kupovna taky vyšlo? Knihovnice je tohle. Povídej. V papírní si určitě nějakou knihu koupit, ne? Knihovna je tady. Knihovny se knihy půjčují. Knihkupectví, správně. Dobrá, dobře. Jsi se puntíkovém získává stříbrné hlodiště. Výborně. Tak. Takže jaká teda máme pravidla v té knihovně? Chováme se tiše. A teď hele, takový příklad. Hej, dívej, uhni, prosím, tady mám takovou pěknou knihu. Můžeme tohle dělat v knihovně? Takže to musíme dělat jinak. Slečny drahé a krásné, prosím, mohli byste mi ustoupit z cesty, aby si mohl podívat na tamhle tu krásnou zelenou knihu Harry Pottera? Děkuji. A takhle se k sobě chováte i vy? Výborně. Trochu ohleduplnosti určitě. K sobě navzájem. Takže pokud se umíte řádně chovat v knihovně, je nějaká věc, která se v knihovně zásadně dělat nesmí? Co se nesmí dělat knihovně? Nemůže být opilý. Dobře, výborné. Knihovně se nemůže jíst? Nemůže se tady jíst? Ale jak si dělám ten chleba s tím máslem do té knihy? To by asi úplně... Knihovně jíst nebude? Nebylo, asi nebudeme radši jíst. Ano? Přátelé, nejen v knihovně. Správně. Takže zásadní věc. V knihovně nikdy nerozděláváme oheň, jo? Prosím. Zásadní věc. Je tady všechno ze dřeva, knih jsou z papíru, takže ne. Takže budeme se chovat pohledu. Děkuji. Tímto končím diskuzi na tom, co se nesmí a vrátíme se k tomu, co se smí. Co se smí. Takže budeme na sebe ohleduplní. Prosím, respektujte slečnu knihovnici, která je zde stělesněním jako toho zákona. A se železnou pěstí dohlíží na to, aby všechna pravidla byla řádně dodržována. Ano, všechno sledujeme, všechno si poctivě zapisujeme, všechno o vás víme. Pravidla máme. Máme. Přistoupíme ke složení čtenářského slibu. Přistoupíme. Máte nám ukazovat.